Vítejte zpátky na našem kanále. Jsem moc rád, že jste si našli tuto chvíli jen a jen pro sebe, abyste se zastavili v běhu dnešního světa a nechali svou mysl odpočinout. Pokud hledáte klid, bezpečný přístav pro vaše myšlenky a příběhy, které vás pohladí na duši, jste tu správně. Byl bych velmi vděčný, kdybyste se k naší malé komunitě přidali stisknutím tlačítka odebírat. Pokud se vám dnešní cesta bude líbit, zanechte prosím like nebo mi napište do komentáře, kam byste se chtěli vydat příště. Vaše přítomnost je pro mě tím největším dárkem. A nyní se pohodlně usaďte nebo si lehněte, zavřete oči, uvolněte ramena. Nechte tíhu dne, aby z vás sklouzla jako těžký kabát. Společně se vydáme proti proudu času. Přenese nás doby, která už dávno zmizela, ale její ozvěna stále zní v dláždění starých ulic. Představte si rok 1924. Představte si město světel, které se halí do noci. Jsme v Paříži. Je pozdní večer a nad městem se vznáší mlha, která má barvu rozpuštěného stříbra a perlety. Není to ta hustá, neprostupná mlha, která děsí, ale jemný opar, který objímá domy, stromy i lampy jako měkká šála. Vzduch voní vlhkým kamením, spadaným listím platanů a vzdáleným příslibem pečených kaštanů, jejichž aroma se line z malých stánků na rozích bulvárů. Představte si, že stojíte na břehu řeky Sény. Voda je tmavá, hluboká a klidná, jako tekutý obsidián, do kterého někdo vhodil hrsty zlatých mincí. To se v ní odrážejí pouliční lampy, plynové hořáky, které ještě na mnoha místech soupeří s novou elektřinou. Ty odlesky se vlní, natahují a zase smršťují s každým líným pohybem říčního proudu. Slyšíte to ticho? Není prázdné. Je to ticho plné života. Ticho, které dýchá. Paříž 20. let není hlučným, uspěchaným monstrem. Je to elegantní dáma, která se právě probouzí do své skutečné podoby, až když slunce zapadne. Procházíte se po nábřeží a pod nohama cítíte nerovnosti starých kočičích hlav, kamenů ohlazených miliony kroků, miliony příběhů. Vaše boty tiše klapou, ten zvuk je rytmický, uklidňující, jako tykot starých hodin v prázdné místnosti. Město má v tuto hodinu zvláštní barvu, není černé. Je indigové, s nádechem fialové a sytě modré, která se mísí se žlutou září výloh. Kráčíte směrem ke čtvrti Montparnasse. Právě tady, v srdci levého břehu, bije srdce oné slavné generace. Jak se blížíte k širokým bulvárům, ticho se začíná měnit. Nejprve je to jen šum, jako když vítr čechrá koruny stromů. Ale pak rozeznáte cinkání skla o sklo, porcelánu o mramor. A smích, tlumený, hrdelní smích, který se nese z pootevřených dveří kaváren. Vzduch se otepluje. Cítíte vůni silného tabáku, směs tureckých cigaret a těžkého dýmkového kouře, která se mísí s ostrou vůní čerstvě mleté kávy a sladkého likéru. Před vámi se otevírá scéna jako z oživlého obrazu. Terasy kaváren jsou plné, i když je noc chladná. Podívejte se na ty lidi. Sedí u malých kulatých stolků s mravorovými deskami, na kterých stojí sklenky se zelenkavým absintem nebo rubínovým vínem. Jsou tu muži v oblecích z těžké vlny s klobouky staženými do čela. A ženy? Ženy, které vypadají jako exotické ptáctvo. Mají krátké vlasy, střižené podle módy La Garçon a jejich šaty jsou volné, pošité korálky, které se v záři lamp třpytí při každém jejich gestu. Tady, v kavárně La Rotonde nebo naproti v Le Dôme, čas neexistuje. Nikdo nehledí na hodinky. Spisovatelé s inkoustem na prstech horečnatě debatují o smyslu života. Malíři s kruhy pod očima skicují na papírové ubrousky tváře kolem jdoucích. Je cítit sounáležitost. Pocit, že v tomto okamžiku, v tomto městě je možné úplně všechno. Že svět se zotavuje z bolesti minulosti a teď chce jen žít. Hltavě, vášnivě, ale přitom s jakousi melancholickou elegancí. Slyšíte ten zvuk? Piano. Někde v hloubi kavárny někdo hraje na piano.
Melodie je houpavá, trochu smutná, ale zároveň plná naděje. Není to klasická hudba starého světa. Je to něco nového. Něco, co připlulo přes oceán. Pojďme dál. Nechme kavárnu za zády, ať její světlo a teplo zůstanou jen příjemnou vzpomínkou na zádech. Vydáme se do užších uliček, tam, kde stíny jsou delší a tajemnější. Tam, kde se rodí noc. Chůze Pařížskou ulicí v noci je jako meditace. Myžíte vysoké domy s tepanenými balkony, za jejichž okny se svítí tlumeným oranžovým světlem. Možná tam někdo čte, možná tam někdo píše dopis, možná tam někdo jen hledí do tmy a sní. Cítíte tu intimitu? Jste sami uprostřed milionu osudů a přesto se necítíte osamělí. Město vás objímá. Začíná jemně mrholit. Není to nepříjemný déšť, jsou to jen drobné kapky, které se snášejí na vaši tvář jako chladivý polibek. Dlažba se začíná lesknout ještě víc, mění se v zrcadlo, ve kterém se svět vzhůru nohama zdá být ještě krásnější než ten skutečný. Zvuk projíždějícího taxíku, jednoho z těch starých hranatých automobilů s velkými koly, zní na mokrém asfaltu jako syčení páry. Ššš. A pak zase ticho. Nyní se blížíme k jiné čtvrti. Možná stoupáme nahoru na Montmartre, nebo se noříme do uliček kolem Pigalle. Zde je vzduch jiný, je nabitý elektřinou. Cítíte vibrace ještě předtím, než uslyšíte hudbu. Je to dunění kontrabasu, které rezonuje v dlažebních kostkách a prostupuje podrážkami vašich bot až do celého těla. Vstupujeme do klubu. Není to honosný sál. Často je to jen sklep s nízkým klenutým stropem z cihel, kde je vzduch hustý kouřem a parfémem. Ale ta atmosféra, ta by se dala krájet. Světlo je zde tlumené, červené a zlaté. Vychází z malých lampiček na stolech a odráží se od mosasných nástrojů na malém pódiu. A tam hrají jazz. Hudba, která nemá pravidla. Hudba, která je čistou emocí. Saxofon pláče a směje se zároveň. Jeho tón je tak chraplavý a lidský, že máte pocit, jako by vám někdo šeptal tajemství přímo do ucha. Lidé na parketu se pohybují v rytmu, který je nakažlivý. Není to upjatý valčík, je to charleston, je to svoboda. Ženy v šatech se třásněmi se točí a ty třásně vytvářejí kolem jejich těl vír barev. Cinkání ledu ve sklenicích s whisky nebo šampaňským doplňuje rytmus bicích. Je v tom extáze, je v tom zapomnění. Tady dole, pod ulicemi Paříže, nezáleží na tom, kdo jste byli přes den. Záleží jen na tom, kdo jste teď, v tomto jediném nekonečném taktu hudby. Představte si, že sedíte v rohu na sametové pohovce. Látka je měkká, léty používání ohlazená, příjemná na dotek. Pozorujete ten rej. Vidíte spisovatele Hemingwaye, jak tiše sedí a pozoruje dav svýma pystrýma očima. Vidíte Coco Chanel, jak s elegancí sobě vlastní upíjí ze sklenky. Vidíte tváře všech barev a tvarů, spojené v jedné místnosti láskou k životu. Ale i ta nejdivočejší noc má svůj konec. A v Paříži 20. let je konec noci možná tím nejkrásnějším okamžikem. Vycházíme z klubu ven. Hudba zůstává za těžkými dveřmi, utlumená jako vzpomínka na sen. Venku se vzduch změnil, déšť ustal. Obloha na východě začíná blednout, z temné indigové přechází do ocelově šedé a pak do té nejjemnější pudrově růžové. Je ráno. Město v tuto hodinu patří jen těm, kdo jdou spát, a těm, kdo právě vstávají. Potkáváte pekaře v bílých zástěrách, kteří otevírají okenice svých obchodů. A najednou ta vůně, ta neuvěřitelná hřejivá vůně čerstvého chleba a máslových croissantů, která zaplaví ulice a vytlačí pach deště a kouře. Je to vůně domova, vůně bezpečí. Slyšíte zvuk košťat na dlažbě? Metaři začínají svou práci. Šourání březových košťat je tiché, rytmické, téměř jako šepot samotného města, které se čistí a připravuje na nový den. Vidíte zelináře, jak skládají bedny s čerstvým ovocem. Jablka, hrušky, hroznové víno, všechno se leskne ranní rosou. Barvy jsou v tom ranním světle měkké, pastelové. Procházíte kolem knihkupectví Shakespeare & Company.
Ve výloze spí kočka, stočená do klubíčka mezi knihami. Její klid je nakažlivý. Svět je v pořádku. Všechny ty noční vášně, všechny ty diskuze a tance se rozplynuly a zůstal jen čistý, prostý fakt existence. Být v Paříži, být naživu. Vrátíme se zpět k řece. Séna je teď zahalena vraní mlze, která se válí po hladině jako hustá smetana. Mosty Pont Neuf, Pont des Arts se vynořují z mlhy jako kamenné přízraky. Je chladno, ale je to čerstvý, povzbuzující chlad. Zhluboka se nadechněte, cítíte to? To je vůně nového začátku. Představte si, že jste součástí tohoto obrazu. Že jste jedním z těch, kdo v dlouhém kabátě kráčí domů, s hlavou plnou hudby a srdcem plným klidu. Nemusíte spěchat. V roce 1924 v Paříži se nespěchá. Život se vychutnává po doušcích, jako dobré víno. Každý detail tohoto města je jako pohlazení. Tepané zábradlí, kterého se dotknete rukou. Studený kov, který se pod vaší dlaní zahřívá. Hladká omítka domů. Drsnost kůry stromů v lucemburské zahradě. Všechno má svou texturu, svůj příběh, své místo. A jak tak kráčíte tímto snovým městem, cítíte, jak se vaše tělo uvolňuje. Stejně jako Paříž po dlouhé noci, i vy nacházíte klid. Světla v oknech zhasínají, protože vychází slunce. Ale my zůstaneme v tom okamžiku těsně předtím. V tom magickém bezčasí, kdy noc už odešla, ale den ještě plně nezačal. V té tiché, šedé hodině, kdy je svět tichý a laskavý. Představte si, že vcházíte do svého pokoje v malém podkrovním bytě. Otevřeným oknem doléhá jen vzdálený zpěv ptáků. Uleháte do měkkých peřin. Jsou chladivé a voní levandulí. Zvuky města jsou jen vzdálenou ukolébavkou. Zavíráte oči a před vámi se stále míhají obrazy té noci. Zlatá světla, dešťové kapky, úsměvy, tóny saxofonu. Vše se to slévá do jednoho harmonického pocitu bezpečí. Ale Paříž to není jen noc. Paříž má tisíce tváří a jedna z těch nejklidnějších se ukazuje v líném odpoledni, kdy slunce stojí nízko nad střechami a barví celé město do odtínů starého zlata a medu. Pojďme se vrátit v čase o pár hodin zpět. Je podzimní odpoledne roku 1925. Kráčíte podél nábřeží Sény. Stromy, prastaré platany, které lemují břehy, schází své listy. Ty velké, dlaním podobné listy se snášejí k zemi pomalým, krouživým pohybem. Slyšíte ten zvuk, když vaše boty procházejí závějemi suchého listí? Je to šuštění, suché a křehké, zvuk, který v sobě nese nostalgii končícího léta. Šš, rup. Podívejte se na kamennou zítku nábřeží. Jsou na ní připevněné zelené dřevěné boxy. To jsou bukinisté, prodejci starých knih. Zastavte se u jednoho z nich. Starý pán v baretu a s tlustým vlněným šálem kolem krku jen mlčky pokývne na pozdrav. Nepotřebuje mluvit. Tady vládnou knihy. Vezměte do ruky jednu z nich. Cítíte tu váhu? Vazba je kožená, popraskaná věkem, na dotek chladná a hrubá. Když knihu otevřete, vyvane z ní ta specifická vůně, směs vanilinu z rozpadajícího se papíru, prachu a času. Je to vůně vědění, vůně příběhů, které četl někdo před 50 lety. Stránky jsou žluté, křehké, šustí pod vašimi prsty úplně jinak než noviny. Tady, u řeky, se čas zastavil už dávno před érou jazzu. Tady je ticho, přerušované jen občasným splouchnutím vody, když kolem projede nákladní člun naložený uhlím nebo sudy s vínem. Světlo se odráží od hladiny řeky a hází prasátka na fasádu protějšího paláce Louvru. Kámen je světlý, pískovcový, vyhlazený větrem. Představte si, že se o tu vyhřátou kamennou zítku opřete. Cítíte teplo, které kámen naakumuloval ze slunce. Je to příjemné teplo, které prostupuje kabátem až na záda. V dálce vidíte siluetu katedrály Notre Dame. Vypadá jako kamenná krajka.
V roce 1925 je to stálý, neměnný bod v rozbouřeném světě. Její zvony právě odbíjejí celou hodinu. Ten zvuk je hluboký, bronzový, nese se nad vodou a vy cítíte jeho vibrace v hrudníku. Bim, bam. Každý úder trvá dlouho, doznívá v nekonečnu. Přechod do interiéru. Zvuková stopa je absolutně tichá, jen občasné vrzání dřevěné podlahy. Nyní se přeneseme z nábřeží do jiného světa, do světa tichého soustředění. Stoupáme po úzkých, točitých schodech jednoho z domů na Montparnasse. Dřevěné schody vrzají pod každým krokem, zábradlí je vyleštěné tisíci dlaní. Vstupujeme do ateliéru. Je to velká místnost s vysokým stropem a obrovským oknem směřujícím na sever. Severní světlo je malíři milováno, je stálé, měkké, nevrhá ostré stíny. Vzduch zde voní jinak. Je to ostrá, chemická vůně terpentínu a lněného oleje, smíchaná s vůní zasychající barvy a levného tabáku. Uprostřed místnosti stojí malířský stojan a v něm plátno. Představte si ten klid. V místnosti poletují zrnka prachu. Vidíte je, jak tančí v pruhu světla, který dopadá oknem dovnitř. Pohybují se pomalu, jako by plavala ve vodě. Zlaté smítka v modravém vzduchu. Slyšíte jen jemné zvuky práce. Škrk, škrk, to uhel klouže po hrubém papíře. Nebo jemné plesk, když štětec nanese hustou olejovou barvu na plátno. Je to meditativní proces. Malíř, možná přítel Picassa nebo Modiglianiho, je zcela ponořen do svého světa. V koutě místnosti stojí stará kamna. Oheň v nich praská a vydává sálavé teplo, které bojuje s chladem pronikajícím přes velké skleněné tabule. Na kamnech bublá konvice s vodou na čaj. To tiché syčení páry je nejuklidňujícím zvukem na světě. Pomalý nádech, tiché vydechnutí. Rozhlédněte se. Všude jsou stohy papírů, skice, nedopité lahve vína, zaschlé palety, které vypadají jako mapy neznámých barevných zemí. Je tu na pořádek, ale je to harmonický nepořádek. Každá věc má své místo, svůj příběh. Je to místo, kde se rodí krása. Místo, kde chudoba nevadí, protože duše je bohatá. Cítíte tu atmosféru tvůrčí svobody? Nikdo vás tu nesoudí. Tady, mezi stěnami páchnoucími olejem, můžete být kýmkoliv. Můžete jen sedět na staré židli, pozorovat prach ve světle a nechat čas, aby tekl kolem vás, aniž by se vás dotkal. Den se pomalu chýlí ke konci. Slunce zapadlo a obloha nad Paříží se mění v tmavě modrý samet. Je čas příprav, čas proměny. Pojďme do budováru, do soukromí, kde se pařížská noc teprve začíná chystat. Jsme v pokoji mladé dámy. Na toaletním stolku svítí lampa s třásňovým stínidlem, která vrhá teplé, jantarové světlo na rozložené poklady. Zaměřte se na hmatové věmy. Představte si dotek těch nejjemnějších materiálů, které 20. léta přinesla. Na křesle jsou přehozené šaty. Není to těžká látka 19. století. Je to lehké hedvábí, šifon, látka, která protéká mezi prsty jako voda. Když se jí dotknete, je chladivá a neuvěřitelně hladká. Slyšíte ten zvuk? Cinkání perel. Dlouhá šňůra bílých perel se klade na stolek. Je to suchý, klapavý zvuk, jemný a luxusní. Vzduch v místnosti začíná vonět. Dáma otevírá flakon parfému. Možná je to slavný Chanel No. 5, novinka, která pobláznila svět. Vůně je těžká, květinová, s tóny jasmínu a růže, ale je v ní i něco moderního, mýdlového a čistého. Ta vůně se rozlévá prostorem, usazuje se v záhybech závěsů, v koberci. Pudrenka se zaklapne s tichým, uspokojivým cvak. Štětec přejede po tváři, měkký dotek sobolích chloupků jako pohlazení křídlem motýla. Všechny tyto malé rituály jsou prováděny pomalu. Není kam spěchat. Večer v Paříži nezačíná v určitou hodinu. Začíná tehdy, když jste připraveni. Je to oslava sebe sama. Oslava očekávání. Ten pocit, že noc je nepopsaný list papíru a vy držíte pero. Boty na podpatku klapou po parketách.
Klap, klap, klap. Oblékání kabátu s kožešinovým límcem. Kožešina je měkká, hřeje na krku, chrání před chladem, který čeká venku. Otevírání dveří a opět ten náraz čerstvého nočního vzduchu. Než dojdeme do hlučných klubů, o kterých jsme mluvili dříve, zkrátíme si cestu přes jednu z pařížských pasáží. Pasáž de Panorame. To je magické místo. Je to ulice a přitom interiér. Nad hlavou máte skleněnou střechu, na kterou bubnuje déšť. Vidíte kapky, jak stejkají po skle, rozmazávají světla z horních pater, ale vy jste v suchu. Kroky se v pasáži zvláštně rozléhají. Akustika je tu jiná, uzavřená, intimní. Dlažba je tvořená mozaikou, malé čtvercové dlaždice, černé a bílé, které tvoří nekonečné vzory. Míjíte výlohy, které jsou jako malé divadelní scény. Tady je obchod s filatelií, tisíce malých známek z celého světa, barevné okénka do dálky. Vedle je starožitnictví. Ve výloze tykají desítky hodin, každé ukazují jiný čas. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Ten zvuk se mísí a vytváří řeku času, která nikam neteče. Světlo plynových lamp v pasáži syčí. Je to nažloutlé, teplé světlo, které dělá stíny měkčími. Cítíte vůni starého dřeva z obložení výloh a vosku na podlahy. Je tu klid. Většina obchodů už zavřela, ale světla svítí pro noční chodce. Jste tu téměř sami. Jen vy a ozvěna vašich kroků. Je to jako procházet chodbou vlastních vzpomínek. Pasáž je jako tunel mezi realitou dne a snem noci. Bezpečný průchod. Bezpečný průchod. Zvuk motoru starého auta, pravidelné vrčení. Vycházíte z pasáže a mávnete na taxi. Černý Renault s velkými mosasnými světlomety zastavuje u chodníku. Dveře jsou těžké, když je otevíráte, cítíte solidnost starého světa. Usedáte na zadní sedadlo. Kůže sedadel je studená, ale rychle se zahřívá vaším teplem. Voní po benzínu a staré kůži. Rozjíždíme se. Pohled z okénka nočního taxi v Paříži 20. let je tím nejlepším filmem. Město ubíhá dozadu, rozmazané šmouhy světel, Champs-Élysées, široký bulvár, který vypadá jako řeka světla. Červená koncová světla aut před vámi tvoří dlouhé hady. Stěrače na předním skle se pohybují v hypnotickém rytmu. Vžum, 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 vžum. Ten zvuk vás kolébá. Motor přede, auto se jemně houpe na nerovnostech dlažby. Cítíte se bezpečně, odděleni od světa sklem a kovem a přitom jste jeho součástí. Míjíte osvětlený vítězný oblouk, v té mlze vypadá obrovsky, jako brána do jiného světa. Kolem něj krouží auta jako světlušky. Řidič nic neříká, jen vidíte jeho oči ve zpětném zrcátku a jeho ruce v kožených rukavicích pevně svírající velký volant. Je to tichá dohoda o cestě. Veze vás tmou k vašemu cíli. Nebo možná jen tak kroužíte městem, protože se vám nechce spát, protože ta podívaná je příliš krásná na to, abyste ji opustili. Ještě ale neodcházejte úplně. Náš snový pohled se nyní snáší na jiné místo, které v Paříži dýchá vlastním, zpomaleným životem. Přenášíme se do Lucemburské zahrady, Jardin du Luxembourg. Je sichravé dopoledne. Zahrada je prázdná, zahalená do bílé mléčné mlhy, která tlumí všechny zvuky z okolních bulvárů. Tady je svět tichý a nehybný. Představte si, že kráčíte po široké aleji vysypané světlým štěrkem. Křup, křup, křup. Každý váš krok je v tom tichu zřetelný. Cítíte, jak se drobné kamínky poddávají váze vašich bot, jak se posouvají a tvoří měkké lože pro vaši chůzi. Podél cesty jsou rozestaveny ty ikonické zelené železné židle. Jsou prázdné, jsou mokré od deště a kapky vody visí z jejich opěradel jako drahokamy, než se uvolní a spadnou do louží pod nimi. Kap. Zastavte se u jedné z nich. Přejeďte rukou po studeném kovu. Je hladký, lakovaný, chladivý. Ten chlad vás probouzí, uzemňuje. Tyto židle tu stály včera, budou tu stát zítra.
Jsou nimými svědky mileneckých schůzek, čtenářů novin, studentů ze skripty Chův z kočárky. Ale teď, v dešti, patří jen vám a tichu. V mlze se rýsují sochy francouzských královen. Jsou z bílého mramoru, který v tomto počasí vypadá šedivě, téměř jako by byl utkán z mlhy samotné. Jejich tváře jsou klidné, nehybné, oči hledí do dálky, do časů, které už nikdo nepamatuje. Kolem podstavců roste břečťan. Jeho listy jsou tmavě zelené, lesklé, voní hlínou a vlhkostí. Uprostřed zahrady je velké jezírko, Grand Bassin. Hladina je zčeřiná větrem a deštěm. Malé vlnky narážejí do kamenného okraje. Někdy, když je pěkně, si tu děti pouštějí lodičky. Malé dřevěné plachetnice s barevnými plachtami. Ale teď tu nejsou. Jen vy si představujete ty malé lodičky, jak brázdí vodu ve vašich vzpomínkách. Představa toho houpavého pohybu je uklidňující. Doleva, doprava, nahoru, dolů. Vzduch zde voní po mokrém písku a po tlejícím listí kaštanů. Je to zemitá, těžká vůně, která vás nutí dýchat pomaleji, hlouběji. Je to vůně přírody, která si bere zpět svůj prostor uprostřed kamenného města. Z deště a chladu zahrady se nyní přeneseme do tepla a velkoleposti. Stojíme před budovou opery, Palais Garnier. I když nejdeme na představení, vstoupíme dovnitř, abychom nasáli tu atmosféru luxusu a historie, která k 20. létům neodmyslitelně patří. Těžké dveře se za námi zavírají a hluk ulice je okamžitě uťat. Nastává ticho. Ale je to jiné ticho než v zahradě. Je to ticho očekávání. Ticho polstrované sametem. Stojíte ve velkém foyer. Podívejte se nahoru. Obrovské křišťálové lustry visí ze stropu jako hrozny světla. Tisíce skleněných ověsků odrážejí zlatou barvu stěn a mramorových sloupů. Světlo je zde teplé, medové, lichotivé. Představte si, že kráčíte po hlavním schodišti. Mramor je studený a tvrdý, ale je pokrytý kobercem. Hlubokým, rudým kobercem, který pohlcuje každý váš krok. Cítíte tu měkkost pod nohama? Je to jako chůze po mechu. Vzduch zde voní prachem, tím vznešeným prachem starých divadel a směsí drahých parfémů, pudru a včelího vosku, kterým se leští dřevěná zábradlí. Dotkněte se sametového závěsu. Látka je těžká, hustá. Když po ní přejedete dlaní, změní barvu, jak se vlákna položí na druhou stranu. Je to hmatový zážitek, který uklidňuje. Hladíte historii. Vejdete do prázdného sálu. Hlediště je obrovské, ve tvaru podkovy, plné červených sedadel a zlatých balkónů. Zde, v tomto obrovském prostoru, se cítíte malí, ale chránění. Sedněte si do jednoho z křesel. Plyš vás obejme. Zavřete oči a poslouchejte akustiku prázdného sálu. Slyšíte ten prostor? Slyšíte to nic? Je to, jako by stěny stále rezonovaly áriemi, které se tu zpívaly včera večer. Vibrace hudby zůstaly uvězněny ve dřevě a látce. Je to tichá hudba, kterou slyší jen ti, kdo se umí zastavit. Cítíte se zde jako divák, který sleduje život zpovzdálí. Všechna dramata, všechny lásky a zrady zůstávají na jevišti. Vy jste v bezpečí, v šeru lóže, skryti před zraky světa. Zvuk syčení páry, dlouhé táhlé pískání vlaku v dálce, cinkání kovu okov. Rytmické oddychování parní lokomotivy. Paříž 20. let je také městem cestování, městem odjezdů a příjezdů. Přenesme se nyní na nádraží Gare de Lyon. Je noc nebo možná velmi brzké ráno. Vstupujeme do obrovské haly ze skla a oceli. Je to katedrála průmyslového věku. Vysoko nahoře pod prosklenou střechou se drží oblaka páry a kouře z lokomotiv. Světlo, které proniká přes ten dým, je namodralé, mlhavé, filmové. Cítíte tu specifickou vůni? Je to vůně spáleného uhlí, horkého oleje a železa. Pro někoho možná drsná,
Ale v té době to byla vůně dálky, vůně dobrodružství. Vůně Côte d'Azur, kam odjíždějí slavné modré vlaky, Le Train Bleu. Procházíte po nástupišti. Vedle vás stojí obrovská parní lokomotiva. Je to spící bestie. Černá, lesklá, sála z ní teplo. Cítíte to teplo na tváři, když jí míjíte. Slyšíte, jak stroj oddychuje. Pšš, pšš. Písty syčí, kapky horké vody a oleje dopadají na koleje. Představte si ten kontrast. Venku je chladná pařížská noc, ale tady u vlaku je horko. Nakládají se zavazadla, kožené kufry s mosasnými rohy, kulaté krabice na klobouky. Zřízenci v uniformách je skládají na vozíky. Ten zvuk je rytmický, pracovní, uklidňující svou pravidelností. Nahlédněte do oken jídelního vozu. Uvnitř svítí malé lampičky na stolech s bílými ubrusy, cinká stříbro. Křišťálové karafy s vodou a vínem se jemně chvějí, jak motor vlaku vibruje. Je to malý, pohyblivý svět luxusu, kapsle světla uprostřed temnoty. Nemusíte nikam odjíždět, stačí tam jen stát a cítit tu energii pohybu. Ten pocit, že všechny cesty jsou otevřené, že stačí nastoupit a ráno se probudit u moře. Ale my zůstáváme. Zůstáváme v Paříži pozorovatelé na nástupišti, kteří mávají na rozloučenou mizejícím světlům vlaku. Vlak se dává do pohybu. Pomalu, těžkopádně, kola se zakusují do kolejnic. Oblaka páry vás zahalí. Na chvíli nevidíte nic, jen bílou mlhou, která je teplá a vlhká. A když se rozplyne, vlak je pryč. Zůstaly jen prázdné koleje lesknoucí se v měsíčním svitu a ticho, které je po odjezdu vlaku vždy hlubší než předtím. Je ještě jedno místo, které tvoří tepny tohoto města. Pařížské metro. Metropolitén. Sestupujeme po schodech dolů pod povrch ulice. Vchod do metra v secesním stylu vypadá jako brána do říše rostlin, zelené kovové stonky a oranžová světla ve tvar poupat. Dole je vzduch jiný, stálý, voní elektřinou, ozónem, který vzniká jiskřením na kolejích a specifickým prachem pod zemí. Je to vůně suchá a kovová. Stojíte na nástupišti. Stěny jsou obložené bílými kachličkami. Jsou lesklé, zaoblené, odrážejí slabé světlo žárovek. Tvoří nekonečnou mozaiku. Představte si, že prstem přejíždíte po spárách mezi kachličkami. Chladná keramika, hrubá spára. Chladná, hrubá. Je pozdě v noci, metro je téměř prázdné. Čekáte na poslední spoj. Slyšíte, jak vítr z tunelu přináší zvuky blížícího se vlaku mnohem dřív, než vlak uvidíte. Je to narůstající hučení, které rozechvívá vzduch. Průvan vám čechrá vlasy. Je to vítr z temnoty, který voní tajemstvím. A pak vlak přijíždí. Staré vagóny, dřevěné lavice uvnitř. Dveře se otevírají s trhnutím. Nastoupíte. Uvnitř to drncá a houpe. Světla blikají. Pozorujete svůj odraz v tmavém skle okna. Za ním ubíhají kabely a trubky na stěnách tunelu jako černé hady. Jízda metrem je jako stav bez týže. Nevíte, kde přesně jste. Nevíte, co je nad vámi. Zda ulice, dům nebo park. Jste v bříše velryby, která vás bezpečně nese městem. Rytmus kol na pražcích je jako tlukot srdce. Tudum, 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 tudum. Tento rytmus vás uspává, hlava vám klesá. Lidé kolem vás také mlčí, každý ponořen do svých myšlenek, do své únavy po dlouhém dni. Je to společenství tichých cestujících. Nikdo nic nechce, všichni jen jedou domů. Pauza. Zvuk se mění na velmi jemný organický. Šustění papíru, cinkání konví s vodou, ptačí zpěv, který teprve začíná. Vystoupíme z podzemí zpět na vzduch. Je ta hodina, které Francouzi říkají mezi psem a vlkem. Šero, kdy se noc láme v den. Jsme na ostrově Île de la Cité, v samém srdci Paříže. Zde se koná květinový trh. Marché aux fleurs. Ještě předtím, než se město probudí, sem přijíždějí vozy plné květin. Představte si tu záplavu barev v šedivém ránu. Cítíte to? To je ta nejintenzivnější vůně z celé naší cesty.
Vlhká hlína, rašelina a do toho sladká omamná vůně tisíců řezaných květin. Růže, lilie, fialky, mimózy. Vůně je tak silná, že ji téměř cítíte na jazyku. Je to vůně života. Procházíte mezi stánky. Květinášky v zástěrách vybalují zboží. Všude je voda. Kbelíky s vodou, hadice kropící dlažbu, kapky rosy na okvětních lístcích. Všechno se leskne. Zastavte se u kbelíku s růžemi. Jsou ještě zavřené, pevná poupata, která čekají na slunce. Jejich barva je v šeru temně rudá, téměř černá. Dotkněte se lístku, je sametový, studený a křehký. Když se k němu skloníte, dýchne na vás chladná, čistá vůně růžového oleje. Slyšíte šustění balicího papíru? Květinářka váže kytici pro ranního zákazníka. Škrup. Stonky se zkracují ostrým nožem. Je to zvuk precizní práce. Tady, mezi květinami, není po jazzu a kouři ani památky. Tady vládne příroda. Je to malá oáza klidu a krásy. Sledujete, jak se nebe nad Notre Dame začíná barvit do fialova. První paprsek slunce dopadne na mokrou dlažbu a trh se rozzáří jako drahokam. Zelená, červená, žlutá, modrá. V tu chvíli cítíte hlubokou vděčnost. Za to, že existuje krása. Za to, že existují rána. A nakonec, než se vrátíme definitivně do postele, musíme navštívit ještě jedno místo. Místo, které je srdcem každé pařížské čtvrti. Boulangerie, pekařství. Jdete po ulici a vedou vás vaše smysly. Ta vůně je nezaměnitelná. Vůně pečeného těsta, kvasnic, másla a karamelizovaného cukru. Je to vůně, která slibuje bezpečí a sytost. Výloha pekařství je zamlžená teplem zevnitř. Vejdete dovnitř. Cinkne malý zvonek nad dveřmi. Cink. Uvnitř je teplo, náherné, suché teplo, které vás obejme jako deka. Pekař právě vytahuje z pece dlouhé dřevěné lopaty s bagetami. Slyšíte, jak kůrka praská, jak chladne na vzduchu? Křup, puk. Je to píseň chleba. Všude je poprašek mouky. Vznáší se ve vzduchu v paprscích ranního světla jako bílý prach. Sedá na dřevěné police, na pult, na vaše řasy. Koupíte si jeden croissant, je ještě teplý. Pálí vás do prstů, ale je to příjemná bolest. Když do něj kousnete, těsto se rozsype na stovky lístků. Máslová chuť se rozplyne na jazyku. Je to dokonalost. Jednoduchá, prostá dokonalost. S tímto teplem v dlaních a v žaludku vycházíte ven. Město už se probudilo, ale vy jste unavení tím příjemným, těžkým způsobem. Vaše cesta je u konce. Zvuky města se vzdalují, ustupují do pozadí, až zmizí úplně. Zůstává jen tichý, pravidelný dech. Vracíme se do vašeho pokoje, do toho podkroví s výhledem na střechy. Světlo v pokoji je tlumené. Zatáhnete závěsy, abyste si uchovali trochu té noci pro sebe. Leháte si zpět. Vaše tělo je těžké. Těžké jako ty sametové závěsy v opeře. Těžké jako mramorové sochy v zahradě. Těžké jako parní lokomotiva po dlouhé cestě. Každý sval se uvolňuje. Nohy, které chodily po pařížské dlažbě, se uvolňují. Ruce, které se dotýkaly studeného zábradlí a horkého chleba, leží bezvládně podél těla. Oči, které viděly tolik světel a barev, se zavírají. Před vámi se točí kaleidoskop vzpomínek. Zelený absint, modrý vlak, červený samet, bílá mouka, zlaté světlo lamp. Vše se mísí do jedné barvy, do barvy spánku. Jste v bezpečí. Paříž 20. let tu bude i zítra. Její příběhy nikam neutečou. Teď je čas na ticho. Naprosté ticho. Slyšíte jen svůj dech. Nádech a výdech. Jako řeka Séna. Plyne a plyne. Nechte se unášet. Proudech času vás nese do říše snů. Dobrou noc.